Ráda bych vám představila náš projekt Mini Globe Games. Je to soutěž pro žáky základních škol a víceletých gymnázií. Soutěž je terénní a na 10 stanovištích účastníci řeší převážně praktické úkoly zaměřené na ekologii. Letos se konal již 5. ročník a zúčastnilo se ho 28 tříčlenných družstev. Nejvíce si cením toho, že naši studenti sami soutěž připravují a organizují.